Dobré odpoledne, vážení přátelé. Tak tady máme zase pondělí. Po včerejším a sobotním bouřlivém dni, i když tady na Kladensku se nám ty ohromné ničivé bouřky vyhnuly, nicméně jsme tady včera zažili tak příšernou průtrž mračen, že nám to udělalo paseku na bazénu, takže nás čeká další práce, protože to musíme, hrkla tam voda, musíme to celý vyčistit. Takže dnes už máme zase krásně, oteplilo se, takže se dá očekávat, že konečně to pravé léto přijde. No a s pravým létem přichází i období jakéhosi politického klidu, okurková sezóna. Jak je vidět, letos to asi neplatí. A já bych se s vámi chtěl podělit o pár věcí, které jsme v minulém týdnu, a nejenom minulém týdnu, zažívali. V první řadě mě zaráží, jak podle vzoru a podle diktátu Soroše a dalších, Clintonových a dalších, jak tam podle toho scénáře ve Spojených státech, jak v podstatě přestává fungovat stát jako takový. Jsou města, například Minneapolis, které už se rozhodlo, už jsem to říkal minulý týden, že zruší plně tu policii, oni tam nemají takovou policii, jako my, oni mají v každé město a oblast máte ty své policajty, ty dělají všechno, no a pak jsou tam jenom federální FBI. Takže to zruší. A namísto těch policajtů, kteří hlídají, aby se tam nedělali zločinné věci a zločinnosti, takže udělají jakousi vyjednávací komisi. A podle tohoto vzoru pokračují i další města. A tak se stalo například, že v Seattlu ovládly tyto komuny a nejsou to komuny jenom černých, jsou tam i ti bílí aktivisté, kteří strašně rádi líbají těm černým boty, anebo jsou to členové Antify a podobných extremistických skupin, tak tam si už udělali takovou jakousi komunu. A ejhle, oni tam ve okolí vyrabovali všechny krámy, protože nechodí do práce, nepracují, tak jim došly potraviny. A najednou žádají stát, aby jim tam vozil potraviny, ale vegetariánské potraviny. Tak podívejme se, jak je to zajímavé. Oni bojují proti bílým. Je to genocida bílé rasy. Ve Spojených státech a všude na světě se rasismus v podstatě vyšrouboval na nejvyšší míru a tentokrát jsou obětí toho rasismu bílí lidé. Záminka se vždycky najde. Podívejme se, jak udělali z toho zabitého černocha, jak udělali pomalu, psali o něm jako o něžném obru a je to recidivista. Od roku 1998 byl pravidelně zavíraný pro trestné činy. Naposledy byl zavřený na 5 let pro loupežné přepadení ze zbraní v ruce, kdy těhotné ženě mířil na břicho a vyžadoval na ní nějaké peníze, jinak že jí do toho břicha střelí. Za to dostal 5 let. A o tomhletom člověku média píší jako o něžném obru. Já zásadně nesouhlasím s brutalitou policie. Zásadně nesouhlasím s brutalitou policií po celém světě, včetně České republiky. Já jsem byl svědkem toho, jak v roce 2015, 17. listopadu, před úřadem vlády, jeden, kolik mu bylo tomu policajtíkovi, tomu z toho, ty odzbrojení, ty obrněnci takový, kolik mu bylo, nevím, 25, tam člověk to nepozná, jak tím pendrekem srazil na zem a poranila se na hlavě 60letá paní. Ona potom říkala, že je 60. To znamená, mohla být jeho babičkou.
nedělala vůbec nic, než stála za tou ohradou a volala ty policajty, proč tam jsou, že se tam nic neděje, až vypadnou, a byla trošičku agresivnější a on jí dal takovou ránu, až spadla na zem hlavou na tu dlažbu. Já s tím zásadně nesouhlasím. Já zásadně nesouhlasím s těmi, kteří říkají, policie je na naší straně. To si říkali za první republiky v Duchcově ti lidé taky. Byly to ženy s dětmi, kdy tam protestovali a demonstrovali za to, že nemají dětem co dát do úst. Bylo to v době krize. A ti policajti, kteří se s nimi taky znali a mnozí pocházeli z jejich řad, dostali rozkaz a střílili do těch lidí. Nicméně, policie je potřebná, protože pokud tady policie nebude, nebo ve Spojených státech, v těch městech nebude, tak tam to bude vypadat tak, jako jsem viděl neustále, teda nedávno fotky z Bronxu. Ten Bronx byla výstavní čtvrť. Bydlo tam bílé obyvatelstvo, byly tam parky, bylo to udržované, bylo to čisté, bylo to krásné. Pak se pomalu to bílé obyvatelstvo pod náporem těch černých odstěhovalo. A vy z vás, kteří jste viděli někdy fotky, jak to vypadá v Chánově, v Ústí nad Labem, před Lidicích, u těch nepřizpůsobivých českých, kde během 2 let je vyházený odpadky do výše prvního patra, do oken prvního patra. A když to město s nákladem, já nevím, kolik milionů uklidí, tak ještě to nebylo všechno odvežené a už se to tam házelo znova rovnou z okna na zem. Tak takhle to vypadá v Bronxu. A teď je největší paradox, že oni útočí na bílé lidi. Například se jsou na obchodech, které vlastní černoši, tak jsou tam cedulky a ty se nerabují. Rabují se pouze obchody bílých. To je rasismus. Ale teďka na těch lidech, na těch bílých Američanech, oni chtějí zadarmo potraviny, protože nemají co jíst. Není to paradox? A to se v podstatě přelívá i sem do Evropy a bohužel jsou takoví idioti i u nás. Já jsem úplně s překvapením zíral, jak oni napsadali cedulku k pomníku Winstona Churchilla, že to byl rasista. Winston Churchill nebyl rasista. Winston Churchill byl bohapustý imperialista. Jako mladý kluk sloužil v burské válce a on nedal ten rozkaz, aby se tam budovali koncentrační tábory, první koncentrační tábory. To vymysleli Angličani při burské válce. On taky nevymyslel, aby tam dávali celé rodiny a nedávali jim jíst a pít. Takže 90% těch lidí, co tam skoncentrovali, zemřelo. To nedal Winston Churchill, ale byl to aristokrat. To znamená, podporoval to. Ale že by byl Winston Churchill rasista? Jak to obrazoborectví, tedy v podobě soch v současné době, kam to až povede? Budou se povalovat a dávat do, aby se uklidnili davy, dávat do všelijakých respirií a já nevím kam, do skladů sochy třeba Boženy Němcové nebo dalších našich buditelů nebo taky Karla IV., protože Karel IV. Vydal výnos proti cikánům rabujícím, takže se Karlův most teď přejmenuje, tak jako se předmluvila ulice Pod Kaštany na ulici Borise Němcova nebo náměstí Pod Kaštany na náměstí Borise Němcova, takže bychom přejmenovali Karlův most na most Floyda anebo toho druhého černocha, který napadl u toho druhého policie, takže ho zastřelil. Takhle to dojde daleko.
Já se domnívám, že bychom tohleto neměli připustit. A ti lidé, zatím jich je málo, ale podívejte se na Milion chvilek. To jsou podobně zmanipulovaní lidé a kolik se jich tam potom sešlo. A já se obávám, aby se něco podobného nedělo i tady u nás. Mě úplně, už jsem to tady říkal, já to ještě zopakuju, mě úplně fascinoval nápis nebo řeč slova toho amerického protestujícího proti české policii. A když se ho ptali, ten historik, proč protestuje proti policii české, která nikoho nezavraždila, nezabila, protože je bílá. No tak to už je vrchol. A další věc. Dostali se ke mně informace z okolí Brna. Já jsem to bral jen takový folklor, takové skupinky blouznivců, lokálpatriotů, až šílenců, kteří usilují o odtržení Moravy. Teď jsem dostal informaci, že se tam nějak tyto odtrhovací tendence zesilují. Já mám rád Moravu. Můj děda pocházel z Lovčiček. Narodil se tam koncem 18. století, teda 19. století. A měl jsem tam příbuzné a mám do dneška příbuzné v Žabovřeskách, Brně. Jezdím na Moravu rád a nejezdím do sklípků, protože nepiju. A tak nevím, co bych tam dělal. Ale Morava se mi líbí, Morava je krásná země. A když přijedete k Moravákům a jsou to dobří lidé, no tak jsou neskutečně pohostinní, neskutečně příjemní. Ale mám taky rád Čechy, protože tady jsem se narodil a tady žiju celý život. A tyhle ty snahy o rozdrobení už takhle mrňavoučkého státečku, to chceme, nebo vy, co tohleto usilujete na té Moravě, to chcete být na úrovni pobaltských států, kde je taková bída, že pobaltské státy se vylidňují, ty lidé tam nemají práci, utíkají. Třeba v Tallinnu je polovina lidí, než tam, když jsi žila. Já nechápu tyhle ty snahy, které chtějí tuhle tu prťavou republiku roztrhávat ještě na menší kousky. Že prý se nebude platit na Prahu. Ale když ta Praha zasedává, ona Praha politicky nestojí za nic, to já vím, ale vždyť dává do toho rozpočtu hodně peněz. Hodně peněz. Já jsem proto, aby se zrušily nesmyslné kraje, aby se znova obnovily okresy, protože ty okresy mají k těm městům a obcím v tom menším okrese mnohem blíže. Ty úředníci to mohou v obě ty problémy tam zjistit, kdežto ty krajští úředníci a krajští zastupitelé ti vůbec nevědí, co se dělá na jednom konci, jaký problém má druhý konec toho kraje. Takže ty bych zrušil. Nechal bych ty okresy, bych znova obnovil, ale hlavně udělal bych země. Tak, jako to bylo kdysi za našich předků. Zemi českou, zemi moravskou a zemi slezskou. Tyto země by měly mít určité pravomoce rozhodování sami o sobě, měly by dostat ze státního rozpočtu určitou část peněz, aby se financovali sami, ten zbytek by si museli na sebe vydělat a ta republiková část by to všechno jenom zastřešovala. Já si myslím, že mít na místo 13 krajů nebo 14 krajů a Prahy, která je taky má statut kraje, tak mít jen a ještě teda mít 3 země a potom ty okresy, protože okresní úřady v podstatě fungují dodnes. Ty se okresy se administrativně zrušily, ale máte tam okresní soudy, máte okresní katastry, máte okresní výbory, třeba sportovní a tak dále. Takže to je takovej, jak to říkal bývalý prezident Klaus, kočko-pes. Já bych ty okresy opravdu bych je obnovil, zrušil bych ty nesmyslné kraje,
a udělal bych zemi českou, moravskou a slezskou. Z historického hlediska bych to tak mělo být správně. Ale odtrhávat Moravu, úplně odtrhávat na samostatný státní celek, je podle mého názoru šílenství. Vždyť i část Ostravy patří do Čech. Já jsem to taky nevěděl, ale dověděl jsem se, že část Ostravy patří katastrálně do Čech. Takže o co jde? To by to byla jen ještě jedna taková záležitost. A teď se vrátím k tomu, k těm Spojeným státům a k tomu, co se tam děje. Víte, já se obávám, že to tam dojde do takových rozměrů, jako to došlo v Jihoafrické republice. Když si byla Jihoafrická republika nejbohatší africkou zemí, za prvé kvůli těm největším diamantovým dolům, a to i přesto, že to tam ukradli Američani, ale přesto z toho ta republika dostávala peníze a především byla vývozcem zemědělských plodin a masa. Protože tam žili Bůrové. To jsou potomci vlámských Nizozemců, Vlámů, kteří tam přišli před 250, možná ještě dřív lety, a žijí ty lidé tam furt. To znamená, že už tam žijí přes 300 let. A byla to nejbohatší země a byla poměrně bezpečná. Ovšem vládnul tam apartheid. Protože ti slušní černoši, ti mohli žít normálně, ti, co dělají ten Braigl, no tak ti byli internovaní v Sovětu, ať si tam dělají, co chtějí. Pak přišel Nelson Mandela a že si budou vládnout sami. Podobně to bylo i v Zambii a dále. A jak to dopadlo? Dnes v Jihoafrické republice je výnosem parlamentu republikového, tedy jihoafrického, povolena diskriminace bělochů, včetně vražd. Teď jsem nedávno četl, že tam zdivočelí černoši přepadli farmu, kterou ještě udržel bílý farmář s rodinou, pěstovali tam plodiny a dobytek. Oni tam samozřejmě šli krást, protože měli hlad, tak chtěli krást potraviny, no a peníze. Ten člověk se bránil a oni ho zaživa rozsekali mačetou, nebo mačetami. Nikdy jsem se nedočetl, že by to jihoafrická policie šetřila, protože přijali na návrh jednoho poslance, jihoafričana, zákon o tom, že zábor bílejch farem nebo farem bílých majitelů není trestným činem. Proto taky ti Bůrové, ti bílí Jihoafričané, kteří tam žijí mnoho let, mnohokrát častěji než ti černí, kteří se tam přistěhovali třeba z vedlejších zemí, tak ti utíkají. A největší paradox byl, že požádali o politický azyl v Kanadě, té Kanadě, která dává na běžícím pásu politický azyl utečencům, ekonomickým utečencům z Pákistánu, Afghánistánu, ze Sýrie, z Afriky hodně. Tam se nikde nebojuje. Žádná válka není v Afghánistánu ani v Pákistánu. V Afghánistánu je válka jenom tu, kterou vyvolává přítomnost americké armády a jejich lokajů, jako je třeba naše jednotka. Kdyby tam opravdu nechali Afgánce Afgáncema, tak si tam budou dělat to podle svém sebe. A představte si, že ta Kanada těm Bůrům, kteří přinesli peníze a chtěli od nich, že si koupí půdu a založí si farmy, tak ten politický azyl jim kanadská vláda premiéra Trudeaua odmítla dát. Mnoho z nich potom žádalo o azyl v různých zemích světa, ale mnoho z nich požádalo o azyl i Ruskou federaci a dostali ho. A dostali tam, já mám dojem, že jich tam 10 tisíc šlo, těch Bůrů. A tam jim Vladimír Putin nabídl, že dostanou k
každý určitý část půdy a dostanou velmi výhodné úvěry na vybudování těch farem a 10 let nebudou muset platit daně. Ale podmínku tam měl jednu, aby se ty farmy budovaly v méně obydlených částech Ruské federace. Takže oni na to asi přistoupili. Mimochodem chodí tam taky hodně Švédů, abychom to věděli. A já jsem s překvapením zjistil, vážení přátelé, že největší počet žadatelů o politický azyl je na ruských ambasádách. Tak. A teď tady mám další věc, než dám prostor vám. Můžete psát SMSky zatím s připomínky, s dotazy. Samozřejmě to je. Samozřejmě, jenomže někdo už volal v době, kdy jsem hovořil, takže jsem to nevzal. Tady jsem dostal teď dopis, mail od doktora Josefa Skály, kandidáta věd, který mě poprosil, abych publikoval ten jeho text, který mi poslal. Já to přečtu a pak vysvětlím. Na náš Restart.cz v rubrice Očima radikální opozice, ve střípcích v knižní rubrice, v obou případech pod tímto titulkem a úvodním odstavcem, ten úvodní podstavec je o Stalinovi jinak, než velí zaprodaná móda. Cirkus na téma stalinismus má navrch už skoro 7 dekád. Tělem klame od samého počátku. Co má za lubem doopravdy? Leze z něho naplno demagogií k 75. výročí porážky fašismu. Zemi, která se o ní zasloužila nejvíc, ostouzí jako viníka války. Skutečným Hitlerovým komplicům staví slavobrány. Tak zavilá sprostota šlape na hrábě. Tím větší hlad budí po nesporných faktech. Seriózní ruská historiografie mu jde naproti už roky. Řadu spojenců nachází i v zahraničí. Mytologii drtí i s oporou v nově zpřístupněných pramenech. Hlavně z nich čerpá i autor první české monografie házející rukavici účelové lži. Je tím pozoruhodnější, že není z pera marxisty. Z části tezí, které razí, marxista souhlasit nemůže. Ten člověk se jmenuje Jiří Šifrín a rozkopává lhářům bábovičky víc než celá takzvaná levice na baterky. Jeho kniha Bůh synergie jde na dračku už ve 2. vydání. On sám právě připravuje 3. vydání. Každé z nich obohacuje o nová zjištění a prameny. S laskavým svolením autora nabízíme 2. vydání i my, píše doktor Josef Skála. Já se musím přiznat, že já jsem dostal k Vánocům od naší kolegyně Ivety Richtaříkové Bůh synergie od Jiřího Šifrína. A je to teda velká bichle, je to na velmi tenkých stránkách, takže se to musí ne číst, ale studovat. A dozvídáte se tam nejenom, protože to vzal jako historik ze široka. Dozvídáte se tam nejen fakta, ale o Stalinovi, o ostatních těch známých jménech, o Trockém. Dozvídáte se tam i o životě obyčejných lidí. A to všechno podloženo faktickými doklady, historickými prameny. Na každé stránce té knihy je dole odstavec, kde autor se dává odkazy na materiály, originální materiály, ze kterých to čerpal. A mohu vám říct, že opravdu pravda o Stalinovi je úplně někde jinde, než jak se nám ji snažili od doby Chruščova a snaží dát. Já bych se na vás obrátil, vy, kteří máte rádi pravdu, sežeňte si tu knihu,
Bůh synergie od Jiřího Šifrína a prostudujte si ji. Uvidíte, že se to týká nejenom carského Ruska, vůbec ohromného Ruska, ale ono se to týká i středoevropského prostoru. Například, jak se tady tvrdí, že Stalin hlady zabil 30 milionů Ukrajinců, to je tak neskutečná lež. Podle všech dostupných dokladů, takzvaných smrtných knih, kdy se v každé obci už od Kateřiny Veliké muselo zapisovat, kdo a na co umřel, tak těch umřelých bylo opravdu hodně. Bylo jich 1,3 milionu, žádných 30 milionů. 1,3 miliony. Ale proč? Řadu let tam nepršelo. Ukrajina byla vyschlá jak trout. Nedařilo se tam pěstovat obilí, nedařilo se tam pěstovat trávu na chov dobytka. Ale přitom byly výnosy z jiných částí Ruska, tehdejšího Sovětského svazu, obilí tak vysoké, že byly vyšší v této době hladomoru než v době druhé světové války po napadení německými fašisty. A i v té válce proti fašistům Němcům, tak tam hladomor nebyl a měli nižší výnosy. Jak je to možné? Protože tam byli kulaci. A ti se různými cestičkami dostali, a to se stává i dnes, že se všelijací lidé vecpou někam do nějaké slušné strany a jdou tam jenom kvůli osobnímu prospěchu. A oni se tam takhle vecpali a oni nerozdělovali to obilí lidem tak, jak měli. Nechávali ho v těch silech, dokonce ho zakopávali a nechávali ho schválně schnít. No protože chtěli, aby padl Sovětský svaz, aby znovu se tam vrátil kapitalismus, který se o to snažil už za Velké říjnové revoluce. Mimochodem i o té Velké říjnové revoluci tam píše velmi podrobně. Já si myslím, že se ta kniha Bůh synergie dá sehnat i v knihkupectvích. Opravdu nedá se to číst jako beletrie, je to opravdu na studium, ale je to velice, velice osvětlující kniha, která... Já jsem se po tom, co to čtu, začal na všechno dívat úplně jinýma očima. Tak. Vážení přátelé, protože dneska mám od 19 hodin povídání se s Zdeňkem Chytrou a bude to zase zajímavé, protože se v Německu dějou věci, tak budeme tady si povídat, teda pokud budete se chtít na něco zeptat, tak si budeme povídat do 6:30, abych já stihnul toho se s ním spojit a vyladit. Takže neváhejte a volejte. Jinak vy, co jste se dívali do programu na tento týden, tak tam byla uvedena v pátek od 19 hodin paní doktorka Aleková a už tam není, protože mi napsala, že se omlouvá, ale že si neuvědomila, že tento pátek má seminář a ten seminář je tak dlouhý, že by nestihla vysílání od 19, tak mě požádala jiný termín. No a protože se jí nejvíc hodí pátky, tak jsme se domluvili na příštím pátku zase od 19 hodin. Takže já to tam potom napíšu dostatečně. Takovou paní doktorku Elekovou a její názory na očkování. A mě by zajímalo především očkování proti chřipce a dalším těmhletěm nemocem, tak na základě toho, co říká ministr zdravotnictví, tak prosím, mějte na paměti, že tento pátek na místo paní Alekový u nás vystoupí po Skypeu poslanec SPD Jiří Kobza, se kterým
jsme navázali uši spolupráci. On nám poskytuje namluvené své komentáře a Martin Dukáty tam bude vždycky dávat po hlavním konci hlavního vysílání. Takže tady ta změna tady je z tohoto důvodu. Tak a protože nemáme žádné otázky, žádné maily, už jsem říkal, že teď už by se mohlo telefonovat, teď už i psát otázky, ne otázky, ale diskuze. Takže je to na vás. A protože se nic neděje, tak já se jenom zastavím na jedné věci. Je to už teda staršího data. Ale tady je informace o tom, že jedna pisatele manželka, její 70 let je v dobré kondici, tak počkejte, já vemu telefon a uvidím, jestli bude fungovat, pak se k tomu vrátím. Tak slyšíme se, nebo se neslyšíme? Dobrý večer. A, dobrý večer, dobrý odpoledne, pane Kapal, standard z České Budějovice. Slyšíme se, dobře. Já bych měl k tomu, co jste tam říkal, takovou jednu myšlenku o tom, že vlastně novináři si stěžují už i na Evropské unii a přes nějaký jejich, oni tomu říkali nějak novinářství, prostě vyčlenili 2-3 novináře, kteří budou hledat urážlivý komentáře na novinařinu mainstreamu. Že se jim nelíbí, že jim říkají žumpa, kdysi co si. A já bych teď ukázal na příkladě, nebo na příkladu, jak to funguje v praxi. Když propouštěli pana Kájínka, já nebudu ho obhajovat samozřejmě, tak média reportovala a bylo to pokaždý, a byly to i televize a rádia, že propouští na svobodu nebo na tu amnestii trestaního odsouzeného vraha za 12. vraždu, to bylo pokaždý. Když se informuje o tom Černochovi, který ho uškrtili, ani jednou se jeho kriminální minulost nezdůrazňovala. Tohle by bylo třeba možný taky jednat, že ho diskriminuje tím, že mu to portfolio jako jeho portfolio neudávají jako celý. No ale to je schválně, samozřejmě. Od roku 98 byl asi 7x ve vězení. No. Takže já jsem to čet, ty všechny jeho zločiny a no. Největší sranda byla, když se to stalo na našem mainstreamu, že ho v Americe nazývají něžným obrem. No. Tak to je pěkně něžný obr, když byl 7x ve vězení. No a právě to mi připomíná celý ty reporty od těch novinářů, jako, protože teď běžel na Rádio Plus běžel týden s Miladou Horákovou, jak ji odsoudili. Používali tam Polednovou, že to byla vystudovaná advokátka na dělnické fakultě 2 roky. A ta tam měla přesně tu retoriku toho hlavního proudu, který tenkrát platil. A vlastně tam používala stejný úplně jako dneska, se používá stejná retorika, stejně se překrucuje a pak se ti novináři diví, že někdo nazývá žumpou, neobjektivní složkou, která napomáhá vlastně tomu rozvratu, protože to je cíl toho. Špatně informovat, neúplně, a ještě si mají tu drzost, že si stěžují na to, že někdo nebere vážně. Takže pane Kapa, já vás moc zdravím a musím vám jenom říct, že jsem se včera potkal s Jindrou z Tábora. Ano. A byli jsme setkání SPD v Táboře a on tam přišel, tak jsem tam představil, že to byl on, kdo odstranil tu sochu, tak všichni přítomní mu zatleskali. On si to zaslouží, ano, ano. Takže se mějte hezky a vás zdravím. Děkujeme, mějte se hezky, naschledanou.
Ano, to je běžná věc a je to jsou to úmyslně děláno. Je to všechno úmyslně a je to všechno organizovaně a není to jenom u nás, tohle to se děje všude po světě. Všude po světě se děje podobná manipulace s lidmi, protože se ten nový světový řád snaží mocí mermo dostat k vládě nad celým světem a nad všemi zeměmi. Ono se mu to jaksi nedaří. Nedaří se mu to především ve třech zemích. V Rusku, v Číně a v Indii. Všechny tři jsou to velmoci, velké země. Rusko svojí rozlohou, Indie a Čína přes miliarda lidí. A teď se o to pokoušejí ve Spojených státech. To, co se děje ve Spojených státech, je Majdán. A je to naplánovaný, stejně tak byl naplánovaný koronavirus, aby byl svět zasažen před americkými prezidentskými volbami, v době, kdy Trump bude usilovat o znovuzvolení. A protože ten koronavirus, i když Americe dostává záhul, ta Amerika, tak přece jenom ten pád těch preferencí nezajistil, tak se vyprovokovalo to, co se vyprovokovalo. A já si myslím, že i kdyby toho Floyda nezabili, takže oni by si vymysleli, že ho perzekvovali, já nevím, co ještě. To bylo připravené a to muselo přijít. Před dvěma, třema, nebo tak nějak, v roce 2016, tak čtyřma lety, s tím zakleknutím na krk, americký policaj zabil bílého kluka. A ten kluk nebyl nikdy trestaný. Neměl žádný škralov, nic neměl, jenom udělal nějaký, já nevím, něco se spletl, já už jsem si nepamatuju, co, snad přestupek dopravní nebo co. A on na něj tak zaklek, že mu opravdu ho taky zabil. Ale to se nic nedělo. Vůbec nic se nedělo, protože to byl jenom běloch. A tady oni čekali. Toužebně čekali na něco podobného, aby to mohli spustit. A tak to spustili potom Floydovi. Já říkám, já jsem zvědav, který idiot se píše petici, aby se jmenovala nějaká ulice po něm. Tak vemu další telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, slyšíme se? Velmi dobře, ano. No, já vás slyším trošku špatně, nevadí. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Lubor Pešek z Adamova. Pane Kapale, já bych se chtěl jenom zeptat, já se omlouvám, já jsem neslyšel první čtvrthodinu, možná jste o tom mluvil. Možná už je to i starší informace, já jsem se to rozhodil teďka nedávno. Prosím vás, říká vám něco jméno, já nevím, jestli to řeknu správně, Raf Michael? Ne. No, údajně je to nějaká izraelská poslankyně za nějaké to jejich hnutí tam v Izraeli. No a ta právě, já jsem byl z toho v šoku a chci jako vidět, jestli je to pravda nebo ne, jako, protože jestli jo, tak tu žensku by mělo někdo okamžitě zbavit své právnosti. Ta údajně prohlásila, že heterosexuálům by mělo být odejmuto biologické privilegium mít děti, protože to není fér. Takže nikdy jste nic takového neslyšel? Slyšel, ale tohleto, co jsem slyšel, tak to vyšlo z úst té jedné ze dvou bláznivých kongresmenek, těch feministek, lezeb, který jsou ve Spojených státech. Mně bylo řečeno nějaká Raf Michael, jako takhle nějak se měl jmenovat z Izraela, jako je to dokonce poslankyně, no, jako, nebo prostě v té vládě, co to tam mají. Já jsem byl docela zděšený a říkám, jako tak, když se tady toto už začnou propagovat, tak s proměnutím ti už mají doopravdy zelené mozky, že to už není možné. No víte, to je, protože tady je moc lidí. Ono by úplně stačilo 100 miliarda otroků, která by tyhle ty pány uživila. A dokonce už se mluví o 500 miliardě. Jo? A ty ostatní jsou tady přebyteční, jenom tady vydýchávají CO2, proto taky vznikla Greta.
jenom tady berou suroviny, které chybí, tak se nedivme, že chtějí vzít biologicky možnost rozmnožování heterosexuálním bílým mužům. Protože ti černí, ty se budou množit jako kobylky, ale protože na ně nikdo nebude pracovat, tak se za chvilku vymlátějí mezi sebou. Jako já bych jí to právo dopřál, ale začal bych huní. Ono bude jenom dobře, že se takovýto lidi, co tady ti to nebudou rozmnožovat. Jo, jako já jsem pro, ale já začnu u sebe. Já ji neznám, tak ani nevím její orientaci, aby se přiznal. Já se na ní podívám. Já ji vygoogluju. Já mám když taky pošlu video, kde jsem to přesně viděl. Jo, říkám, není to nic ověřeného, můžete si o tom, vy máte čas to zjišťovat a já vám právě věřím. Takže právě pošlete mi to. U vás ověřit. Pošlete mi dobrý, to. Dobrý, tak určitě. Jo. Tak se mrkně tam, jo. Jo, díky. Mějte se krásně, naschle. Taky naschle. Tak a já tady to chci říct, co je velice důležité. On o tom psal už nějaký bloger. Jedná se totiž o to, že Piráti přišli s tím, že by lidé nad 70 let neměli mít řidičský průkaz. A neměli by mít ani volební právo. No samozřejmě, ona o tom mluvila i Jourová, ne o řidičákách, ale o tom, že by neměli starší lidi mít volební právo. Protože ti totiž mají paměť a mají naučený mozek analyticky myslet. To znamená srovnávat si pro a proti, což ti mladí neumějí. No a proto tady je lékařskou komorou údajně doporučeno, aby lidem nad 70 let nepotvrzovali, že jsou způsobilí k jízdě autem. Jo, takže já si to budu se zjistit taky. Spíš je to tady nějaký bloger. Tak Piráti chtějí právě ty seniory nad 70 let totálně vyšachovat. Chtěli je z veřejného života vyšachovat, chtěli je, aby nemohli volit. To znamená, že za chvíli se můžeme očekávat, že lidé nad 70 let budou jim ukradený nemovitosti, protože v 70 letech už se přece nemůžou ty baráky, co vlastní, udržovat. A takže je budou dávat asi do nějakých koncentráků a tam je umoří hlady. To chtějí, tohleto. A to volí i starší lidi Piráty. No, teď to je přece nesmysl. Jo? Takže já nevím, kdo z těch lidí. Já jsem nedávno četl od nějakého voliče Piráta, že mu je 50 let a já jsem si říkal, no tak chlapče, jestli ti 50 a volíš Piráty, tak seš nemocnej. Protože volit Piráty v době, kdy už má mít člověk rozum, to opravdu svědčí o duševní nedostatečnosti. Protože to, co dělají Piráti, to je něco hrozného. A teď, jestli by nám chtěli, nám přes 70, vzít řidičské průkazy, no tak já to řeknu asi takhle. Já mám řidičák od 67. roku, jezdil jsem i nákladňákem, jak se tím nějak netajím, a měl jsem jedinou v životě nehodu. Z vlastní vůle. A věřím, že na silnici nikoho nezdržuju. Takže k tomu se ještě vrátíme, teď je mu telefonát. Dobré odpoledne. Něco vám tam ťuká. Dobrý den, tady Michal Středík. No, povídejte. Jo, dobrý den, já si to přepnu. Mluvám, je platí ty zkázky, že? Já jenom bych chtěl jenom takovou připomínku k těm Pirátům. Ono, tady tyhle všechny ty progresivní strany jsou vlastně vytvořeny z toho důvodu, že vlastně, aby destabilizovali společnost, protože když to vezmeme, tak síla a pokud chcou dát nějaký ten nový světový řád nebo něco podobného, tak je třeba tu společnost destabilizovat. A přesně k tomu působí vlastně tyhle pěšáci, tady těchhle neokonů, nebo jak to tomu říká, jo. A můžeme si říct analogii s jednotkama SA.
No, povídejte. Slyšíme se? Teďka jsi to tam zase nějak přeskočil. Slyšíme se? Slyšíme, ano. Jo, pardon, já se omlouvám. No, že si můžeme vzít analogii s jednotkama z SA, kteří za Hitlera vlastně taky destabilizovali společnost, bouřili lidi proti sobě, ale ti piráti a tady tyhle novodobí SA si jenom vědomují, že vlastně jakmile ten diktátor nebo někdo, kdo převezme potom tu moc, tak bude první se zbaví tady těchhle. No jistě, jo? Ano. Tak jak byla noc dlouhých nožů vlastně, to je to samé. Jo? Ano. Takže tady tyhle hlupáci, tady tyhle piráti si vůbec neuvědomují, že jakmile dokážou to, co chcou, tak skončí okamžitě a skončí blbě, že jo? Ano, je to tak, protože to vždycky tak v historii bylo a je. Vždyť už se to tady traduje od dob Turků. Mouřenin udělal svou práci, Mouřenin může jít. No, jo, a to oni jsou Mouřeníňové, protože to chtějí destabilizovat, ale to nejsou jenom piráti. Takhle, piráti to je v podstatě evropský fenomén u nás. Všude v Evropě piráti jsou v podstatě zničení, jo? Jsou na okraji politických, řekl bych, života, politického života. A proto taky většina z těch pirátů na západě přešla do strany zelené, která je v Evropském parlamentu hodně zastoupená. Jenom u nás ty piráti, nevím z jakého důvodu, tak oni furt si udržují ten svůj poměrně vysoký standard volitelnosti. A no, je to nový asi nový, ale oni to berou lidi jako protest, ale oni nejsou protestanti, jako kdyby protestovali proti něčemu špatnému. Oni to špatné chtějí nastolovat. To je právě to neštěstí. Já jsem možná se ještě předtím blbě vyjádřil, já jsem to nemyslel jako jenom piráti, ale myslel jsem to i tady tyhle ty Antify a podobné spolky, tady ty bojovníci za gendry, jo, všechno, co bojují prostě na základě nějakých zvráceností a kteří se nám snaží podsouvat nějakou zvrácenost. Tím jenom vlastně rozeštvávají lidi proti sobě a to je v podstatě to, co se dělo vždycky, že jo? A je to účel. Prostě destabilizace společnosti, je to účel. Je to účel, přesně tak. Já jsem, když jsem měl už asi před 2 lety, možná je to díl, pořad o novém světovém řádu z veřejně dostupných zdrojů, co jsem sehnal, všechno dělal jsem na tom dlouho, tak oni právě tam tvrdili, že v této době nastala doba. Oni to měli rozfázované, přípravu a tak dále, dlouho to trvalo. A v této době nastává čas chaosu. A podívejme se, ten chaos nastává všude, po celém světě. Bylo to naplánované a dodržují to. A lidi se tomu, stejně tak jako v minulosti, stejně tak jako za Napoleona, stejně tak jako, a co za Napoleona, za egyptské říše nebo římské říše se ty lidé taky neuměli bránit z vůli té vrchnosti, tak se tomu neumíme bránit. Dalo by se tomu v současné době v demokracii zabránit tím, že by se zkrátka tyhle ty strany, STAN, TOPka, Piráti, a já nevím, ale i ODS, že by se zkrátka nevolili. Jenomže v podstatě ty lidé dneska nemají možnost. Tady jsou dvě v podstatě volitelné strany, co já vím. No tak určitě, ale zase na druhou stranu, když si to vezmete, tak my jako Česká republika furt jsme ještě takový, bych řekl, s normálním rozumem. Když si vezmete i prezident Zeman, jak zvítězil, tak to by zvítězil jenom tady. Na Slovensku by někdo takový nezvítězil. Ne. Ne. A i ty stany jsou někde dole, TOPka je dole, prostě jo, samozřejmě Babiš je kapitola sama pro sebe, ale my furt ještě jsme takový, bych řekl, Češi normálně, nebo převažuje normální rozum, jo, na rozdíl od západu, kde už je to úplně někde. Ano, je to tam. Ale co se máte pravdu, na tom Slovensku to byl názorný případ, 6 neděl před volbama paní Čaputovou neznal vůbec nikdo, a za 6 neděl vyhrála volby. Jo, a tomu se říká teda perfektní manažerská práce pana Sereše. Jo, určitě je to tak. No. No, takže já doufám, že... Víte jenom, že je problém. Miloš Zeman, ať máme vůči němu spoustu výhrad, tak je český prezident, pročeský. Ale skončí mu mandát a co dál? My tady teď nemáme člověka, kterému by se dalo věřit, že neuhne.
Nemáme, já o něm teda nevím. A jestli tady je takový člověk, no tak je zatím skrytý. Protože já tady nevidím, kromě těch hajzlů, jako je Pavel, Drahoš, Fischer, Hilšer a podobný šašci, no. Jo, tak tady nevidím jednu jedinou osobnost, za kterou bych dokázal teda jít. A nerad bych se... Možná, že se na to můžeme zeptat prezidenta. No, ne, protože bych se nerad zmýlil. Už jsem se zmýlil jednou a nerad bych to opakoval. No, já si myslím, že se určitě někdo najde. A když ne třeba to další období, tak potom to další. No. A my Češi máme dost chytrých lidí a neviděl bych to zase tak pesimisticky. No. Já říkám, že zatím nevidí. Já tady znám spoustu, osobně spoustu velice chytrých lidí, ale nejsou to typy na prezidenta. Hmm. Uvidíme, no. Budeme muset hledat. Tak jo. Ale máte pravdu, na jednu stranu my jsme teda rozumnější než na západě a na východě, teda myslím na Slovensku, ale na tom západě už prohlídli Piráty a už je nevolej. Ale my u nás furt tvrdošíně ti mladí je volí a volí a snad jsou okouzený těma Bartošovýma dredama, nebo já nevím, kýho čerta v tom je. No já jsem dneska viděl nějaké preference, že jim zvýšily se preference a považuji to silně za lež. Já si myslím, že ty preference nakonec budou, nebo ty volební výsledky nakonec budou hodně nízké pro ty Piráty. To je můj osobní názor. Já si to myslím taky, protože ono se vždycky lhalo a já právě se domnívám, že teď těm Pirátům ubývají, protože to, co vylízá na povrch, tak to jsou strašlivé věci, takže já si taky myslím, že to je všechno silně nadnesené právě proto, aby se manipulovali davy těmi lživými výsledky těch preferencí. Je to tak, ale oni se odkopávají, jak říkáte, postupně a ono ještě něco vyleze, ano. Rozhádají se tam mezi sebou, přijdou s nějakou novou progresí, která se Čechům nebude líbit a uvidíme, já si myslím, že to nebude tak žhavé. Já bych si přál, aby teda taky aby se oslabili. Moc bych si to přál. Jo. Já taky. Tak jo. Pane Kopele, mějte se. Mějte se. Nashledanou. Tak já teď jenom dopovím, on tady asi někdo asi bude, dopovím o těch řidičákách. Tam je ta největší zrůdnost v tom, že doporučuje lékařská komora, aby vám ty lékaři nedoporučovali, nedali to potvrzení zdravotní. Tak já to teda mám ještě rok, mi to platí. A kdyby mi to nechtěl ten lékař potvrdit a já byl v pořádku, tak se obrátím na někoho nezávislého a nechám se prohlídnout někým nezávislým. A pak bych toho doktora žaloval. Protože to je diskriminace. Tak teď vemu SMSky nějaké už přicházejí. Tak dobrý večer, pane Kapale. Když jsem teď slyšel jméno doktorky Horákové, prosím, můžete sdělit, jaký na ní máte názor? Díky za odpověď, Marie. Paní Marie, řeknu vám to asi takhle. Já nejsem příznivec kultu osobnosti Milady Horákové. Za prvé vím, že udržovala styky s nacisty. Za druhé vím, že udržovala sexuální styky s nějakou manželkou vysokého nacistického pohlavára. Vím o tom i, že byla ve styku se západními takzvanými novináři, pak se ukázalo, že to byli lidi z Gehlenovy německé organizace a z anglické a americké rozvědky. Ono se to potom přejmenovávalo. Takže já se domnívám, že Milada Horáková neměla být popravena. A navíc tak strašlivým způsobem. Milada Horáková měla být odsouzena do vězení, protože ona opravdu dělala kroky proti tehdejšímu Československu,
byť po tom, těch únorových událostech. Takže na druhou stranu je zrůdnost, jakým způsobem Miladu Horákovou popravili, protože ji nechají oběsili, nestrhlí vás, ale ona se tam, ona umírala 15 minut, se tam dusila. To je příšerné. Takže já odmítám dělat z Milady Horákové kult osobnosti, protože ona pracovala proti tehdejšímu vládě a tehdejšímu systému nebo režimu, ale nesouhlasím s tím rozsudkem. Tak. Jinak o tom napsal velice dobrou stať, taková brožura o Miladě Horákové napsal ten Bukvoj, se jmenuje ten člověk, je to nějaký, on tady má nějaký zámek, nějaký šlechtic a měl nějaké spojení nebo co, takže o tom psal, já jsem to od něj čet, takže já nevěřím všemu, co tam psal, protože ten ji tam popisoval příšerným způsobem, ale každopádně vím, že se setkávalo s pracovníky anglické a americké rozvědky. To je potvrzené. Takže asi tak. Petr z Norska se ptá, co říkám na pana Petra Robejška. Byl by to vhodný kandidát na prezidenta? Ptá se Petr z Norska. Pane Petře, kdyby pan Robejšek celou dobu pracoval a žil v České republice, tak by nebyl špatným kandidátem. Ale protože trvale žije v Německu a už po dlouhá léta trvale tam pracuje, do České republiky jezdí jenom občas na návštěvu, tak by to dobrý prezident nebyl. Český prezident musí být Čech jako poleno. A pan Robejšek se pokoušel dostat do parlamentu ze stranou Realisté. A právě z tohoto důvodu dopad jak sedláci u Chlumce, protože Češi nemají rádi, když jim někdo z ciziny začne přijíždět radit. Já mám osobní zkušenost o tom, že v 90. roce přijela k nám paní, která utekla v 68. roce do Spojených států a přijela v 90. roce nás učit demokracii. A když jsem se jí ptal na nějaké věci, tak jsem zjistil, že tomu vůbec nerozumí. A že je úplně mimo mísu, protože nerozuměla tomu životu v České republice. Je to vidět i na Schwarzenbergovi a Drahošovi, když si objednali drahé americké PR manažéry, ty spin doktory, a oni to dělali tak, jako to je úspěšné v Americe, ty jejich kampaně, ale tady u Čechů to nefunguje. Z jednoho prostého důvodu. Protože oni vůbec neznají českou povahu, neznají českou slovanskou duši. Oni myslí, že mají před sebou stádo tupců jako ve Spojených státech. Ne, tady to nefungovalo. Ve dvou případech to nezafungovalo. A právě proto si myslím, že kdyby Petr Hrobejšek kandidoval, jinak je to velice, velice moudrý, vzdělaný, chytrý pán, to já mu neberu. Ale už je víc Němec než Čech. A já nechci Němce, myšlením Němce na funkci prezidenta. Tak další dotaz tady. Dobrý den, pane Kapale, máme kandidáta na prezidenta, jmenuje se Jiří Vyvadil. Zdraví Lenka z východních Čech. Paní Lenko, z východních Čech, já bych pana Vyvadila nevolil. Víte, když on se stal předsedou Československé strany socialistické, tak hodnota toho majetku tam byla několik desítek milionů, mnoho desítek milionů korun. Například v listopadových dnech ten palác Melantrich, ze kterého hovořil Havel a zpívala tam Kubišová hymnu, modlitbu a hymnu tam taky zpívala, tak to patřilo právě této straně. Pan Jiří Vyvadil opustil tuto stranu a ta zanikla, když byla totálně vytunelovaná. Takže to zase se neví, ono už se to zapomnělo. Já nezapomínám. Takže
Můj prezident a můj kandidát by pan Vyvadil nebyl. Na druhou stranu píše a dělá teď věci, které by i by člověk podepsal. Ale ať je právník, publicista, na prezidenta v žádném případě. Já osobně bych ho nevolil. Já nemám kandidáta na prezidenta. Jednoho bych měl, ale ten je neprůchozí. Byl by to prezident, který by a má ve světě renomé, ale nebudu ho jmenovat, protože by to mohl být polibek smrti. Takže a nevěřím, že tento člověk by tu kandidaturu taky přijal. Nevím, uvidím, nechám se překvapit. To ještě daleko, takže je krásné ruské přísloví. Nestahuj kalhoty, když brod je ještě daleko. Já si myslím, že ten brod je ještě hodně daleko. Tak dotaz k situaci, co říkáte na v úvozovkách protirasistické demonstrace, kde zaznívá rasismus proti židům. A ještě, NKÚ vydal prohlášení, že vláda ročně nesmyslně investuje více jak 4,4 miliardy do členství asi ve 150 nesmyslných mezinárodních organizací, ze kterých nemá Česká republika žádný profit. A co bych odhadoval jako pomyslnou špičku ledovce? Moc vás zdravím a díky za vaši vlasteneckou práci a pořady. Se srdečným pozdravem Jirka z Pardubic. Tak pane Jirko, máte naprosto pravdu. Naprosto pravdu. A já vám teďka řeknu, že kolik toho je těch organizací. Tak, tady máme, my jsme třeba Česká republika platí příspěvky a platí svým poslancům a senátorům a dalším lidem peníze za členství třeba ve Verlibářské komisi světové. Jinak my jsme členy téměř 500, ne 150, ale 500 mezinárodních organizací. A do těch se sype 4,4 miliardy korun, to máte pravdu. A dokonce Česká republika chtěla v některých organizacích, kam nás nacpal Schwarzenberg, tak chtěli ty členství ukončit, ale oni řekli, že ne a musíme platit dál členské příspěvky. Třeba v komisi na výzkum obnovy sobí, pěstování sobů na severských krajinách. I tam jsme a platíme příspěvky. A takže proto je to úplně nesmyslnost. Všechno tohle ty členství má na starosti ministerstvo zahraničí. Jednotlivá ministerstva pak řeší konkrétní spolupráce s jednotlivými těmi. Tak a za ty nesmyslné organizace, tam je třeba, poslouchejte dobře, já řeknu jenom některý, je jich tam přes 400, jak jsem říkal. Tak, Úřad pro mořské dno, tak tady je komise, platíme členské příspěvky veliké, a máme tam dokonce své zástupce, kteří zkoumají mořské dno. Nebo Mezinárodní chladírenský úřad. To znamená, že tam platíme peníze, že se zabývají chladícím zařízením. Dále, Mezinárodní organizace Frankofonie. Tak my tam platíme příspěvky, jestli tam někoho je, nevím. Ale tohle to je sdružení, organizace, která sdružuje země, které používají francouzštinu jako úřední řeč. Já jsem nikdy za svůj dlouhý život neslyšel, že by byla francouzština úřední řečí České republice. Ale jsme tam. Dále, a to ještě poslouchejte. Minulý týden ministerstvo zahraničí pod vedením naprosto, ale naprosto zoufalého Niemanda a nuly Petříčka, mezinárodní organizace Frankofonie, pogratulovalo k 50. výročí trvání této organizace a uvedlo, že s touto frankofonní organizací bude spolupracovat i nadále.
Jo? Takže aspoň tady vidíme, kam jdou peníze. Tady se řve, a zrovna minulý týden se řvalo, že Schillerová s Maláčovou, že na něch tlačí Evropská komise kvůli rozpočtům, aby se zvyšovaly doba odchodu do důchodu až na 70 let. Každý rok do těchto těch nesmyslů dáváme 4,4 miliardy korun. Kdyby se těch 4,4 miliardy korun namísto těchto těch nesmyslů dali do penzijního fondu, tak to nemusíme chodit ani teď a mohli jsme chodit 60 do důchodu, abychom si ho užili. Jo? Takže teď se 4,4 a to ještě se vláda už v roce 2013, prosím, uložila rezortům, tedy ministerstvům, aby v rámci mezinárodní spolupráce našli kapitoly, v nich je možné ušetřit. Tehdy ministerstva navrhla úspory ve výši 18 milionů korun, takže 4,4 miliardy a oni ušetřili 18 milionů korun. Ovšem následně nikdo nesledoval za ty leta, jestli byly navržené úpravy úspory realizovány. V roce 2018 bylo vyplaceno organizacím, v nichž bylo navrženo naše členství ukončit, 10,8 milionů korun. Tak to byly organizace, které my tam už nechceme být, ale v roce 2018 jsme jim ještě vyplatili z našich daní 10,8 milionů korun. Takže v roce 2018 spolupracovala Česká republika přesně se 477 organizacemi a zaplatila jim, jak jsem říkal, 4,4 miliardy korun. V případě 233 organizací byl přínos nejvyšším kontrolním úřadem vyhodnocen dobře, u 244 byl, že jsou zbytečné. Takže tam my vyhazujeme tyhle ty peníze. Jo? Takže samozřejmě je to svinstvo, co se tady s námi děje. A jak nás tady... A teď si musíme uvědomit ještě jednu věc. Vláda, stát, nevydělá ani korunu. Všechno nám sebere z daní, všechny peníze, které takhle rozhazuje, tak nám bere z daní. Pak se půl bilionem zadluží a budeme to platit jako mourovatý, jenomže to se nikdy nedá splatit už, protože už teďka máme 2 biliony, 1,9 bilionu a půl bilionu, to je 2,4, no řekněme 2,5 bilionu korun, tak to se nesplácí, o tom mluvil tehdy Paroubek, protože ani ty banky nemají zájem, aby se to splatilo. Oni mají zájem o tom, aby tady donekonečna platila ta země jenom úroky z toho dluhu. A třeba za 20 let se zjistí, že na těch úrocích ty banky vydělaly dvakrát až třikrát tolik, než kdyby jsme ten úvěr, teda ten dluh, zaplatili. Tak proč oni by chtěli, abychom platili dluhy? Když my budeme platit úroky donekonečna a oni na tom budou donekonečna vydělávat. Takže taková je to sviňárna tady. A tohle to všechno vymyslel FED, nový světový řád, a velice podporuje Sereš. Tak tady mi přišla SMS-ka, že byly takové nějaké divné mraky před pár dny, pluvili na východ, tak já jsem si toho nevšiml, takže nevím, jaký byly mraky, ale všiml jsem si jednu věc, teda teďka bylo hodně zataženo, takže, ale když se náhodou vyjasnilo, tak zatím jsem neviděl ty chemtrailsové čáry, ale možná lítají v noci, co to spím, to nevím. Jo, takže opravdu je to svinstvo. A další svinstvo. Tady se totiž už uvažuje o tom, že začnou postupně krachovat banky, vážení.
už se s tím jakoby počítá. A je to proto, protože ty hlavní gauneři, těch 13 rodin, tak ti potřebují ten svět opravdu držet pod krkem. No a tak ty banky, které se jim do toho teďka a nepatří jim, a které se jim do toho, oni jsou proháčkovaný, různě propojený, taky budou muset asi likvidovat, uvidíme. Takže tady to vypadá také, teď se dostal tady maila a tady jsou fotky pana Sereše. Ten tady byl už ještě za komunistů. Už jsem jezdil pan Sereš. Tady seděl s Havlem v 89. roce. Tady je pan Sereš ještě s Dubčekem, s Čalfou, Schwarzenbergem, Janouch tam byl, Havel. Takže podívejte se, jak jsem ten syčák byl nacpanej. A tady krásná fotka. Havel, Schwarzenberg, Sereš a ještě někdo, jak mají skleničky, huby otevřený, jak si zpívají asi Deutschland, Deutschland, die Brales. Tak se podívám na další tu fotku. Jo, a tak tady je... Víte, já jsem viděl fotku mladého SSáka v brejličkách a že to je prý mladý Sereš. Ale když se podíváte na jeho datum narození, tak v té době ještě ten kluk, co je na té fotce, to je tak 20-letý kluk, tak to, že si myslím, že to letos Sereš nebude. Není to aspoň tenhle ten Sereš. Jo? To spíš bych věřil, že to je ten malinký kouček u těch nacistických vojáků, tomu bych věřil, ale 20 let mu za války nebylo. Takže takhle. No a další věc ještě bych se chtěl pojít tady to mám. V Jihoafrické republice, já jsem o tom hovořil, tak v té Jihoafrické republice tady je další případ, kdy byl majitel rakouské restaurace rozsekán na kousky mačetama. Tak to už je další, protože oni tam těch bílých bůrů, Jihoafričanů, vraždějí moc. A tenhle ten Rakušan si otevřel v roce chudák 2010, bylo mu 67 let, narodil se v Salzburku a otevřel si 2010 z restauraci v malém městě Balgowan v provincii KwaZulu-Natal. A dělali tam německé speciality. No, jenomže tam bylo teď ty, říkají tomu, zemědělské vraždy. A je to už genocida. Od roku 2016, vážení, od roku 2016 do roku 2019, kdy končí tyto statistiky, bylo zavražděno 2027 bělochů, převážně farmářů v Jižní Africe, černochy, na jejich farmách a nebo odlehlých pozemcích, kde si na ně počíhali. A farmáři ty vraždy nazývají zemědělské vraždy a je to organizace černochů v Jihoafrické republice, která se tím zabývá, ale kdy na to bere peníze, pravděpodobně asi od vlády. Protože už tam ti místní bílí Jihoafričané hovoří, že to je genocida běloské rasy. A tohle, prosím, tohleto, já se obávám, že se to teď objeví ve Spojených státech, přesune se to do Evropy, do západní Evropy a řeknu vám svůj dojem. Já jsem viděl fotografii, jak tady protestovali ti Američané, protestovali na tom Staromáku, byli tam byli asi 200, proti policejním brutalitě a nevím co ještě. Tak jsem tam viděl v novinách, teda na internetu fotku protestujícího černocha. A já jsem se díval, zvětšil jsem si to, na ten výraz. Já nevím, jestli to byl doktor, lékař, právník, nebo jestli to byl džihadista. Nevím, co to bylo zač. Ale
Ten výraz byl plný nenávisti, zloby, oči, z nich koukala smrt. Podle té fotky, která byla zveřejněna na mainstreamovém internetu, myslím, že na Novinkách, ale možná se pletu, ale na mainstreamu, tak jsem říkal pánu a svatý Václav, ať ochraňuje tuhle zemi, protože tito lidé, ti by nás vraždili stejně tak, jako vraždějí černošiti v Jihoafrické republice ty farmáře. A tohleto je cíl. Bílá rasa v Evropě je nepohodlná, protože je pořád ještě chytrá, na rozdíl od té černé arabské, ještě pořád je hodně bohatá, protože nechcípáme hlady, a ještě pořád máme v sobě zbytky hrdosti, alespoň my na východě Evropy. Západní bílí domorodci už tu hrdost ztratili. Proto jsou ochotní líbat boty naprosto nevzdělaným, tupým Afričanům. Jenom protože jsou černý. Jestli je tohle rasismus, já bych neřekl, že to je rasismus. Řekl bych, že to je rasismus, ale na ruby. Já jsem tady měl, já nevím, kdo mi to říkal, myslím, že mi to říkal někdo z našich hostí, že Ivan David, že neexistuje rasismus na líc a na ruby, že je rasismus jenom jako takový. Ale cíl, tady je cílem rasismu běloch, bílej obyvatel Evropy. A s tím teda zásadně souhlasit nechci a nebudu a nesmířím se s tím. Tak, podíváme se ještě na další SMSku. Jo, já to ještě dojdu. Tak, tady mi píše o té fotce, jak jsem o ní říkal, že se mi nezdá, že to je Sereš. Tak je to prej nějaký Rochus Munch, účetní s Osvětimi. To se o Osvětim zajímám a tuto blbost na Facebooku vždycky vracím. Děkuji vždy, jako vždy za super pořad. Petr z Rousinova. Takže díky, pane Petře. Já se zase o to tak až do detailu nezajímám, ale když jsem se podíval na datum narození, tak tenhle ten člověk, to je minimálně dvacátník a to nemohl být Soroš, tak mi to bylo jasné. Ale já ještě teď na závěr bych chtěl říct něco, co nás tady snad nečeká, ale co nám hrozí. Tak představte si, že ten člověk, ten Neumeister, ráno 10. června, dneska máme 15., to znamená před 5 dny vážení, vyšel ven, aby nakrmil své psy. Když ho najednou napadl černoch v krobouku a s mačetou ostrou jako břitva a došlo k boji na život a na smrt, přičemž ho pachatel bodl a posekal sekáčkem. Znova opakuju, pánovi Eduardu Neumeisterovi bylo 62 let. Podle jeho ženy, která byla svědkem útoku, Neumeister se nakonec zhroutil do veliké kaluže krve na zemi. 62-letá žena byla přesvědčena, že její manžel je mrtev a když ji útočník pronásledoval, vběhla do domu. Chytil ji v kuchyni, kde ji chytil pod krkem, škrtil a chtěl všechny jejich peníze. Dej mi všechny peníze, nebo zemřete, řval. V tu chvíli vážně zraněný, krví potřísněný Edward Neumeister vklopítal do kuchyně a statečně odvážně se pokusil své ženě pomoci. Černoch pustil 62-letou ženu a s mačetou se vrátil k Neumeisterovi. Zaútočil na něj tak, že jeho mrtvoli bylo později sotva stěží identifikovat. Policisté, kteří si přišli pro stopové důkazy, jednomyslně prohlásili, že nikdy předtím neviděli tak hrozné rány na lidské bytosti. Majitel restaurace byl rozsekán na kusy, a to doslova. Odvážný čin 67-letého muže dal té jeho manželce 62-leté příležitost uprchnout na nedalekou ulici a zastavit auto, takže ten černoch utekl. A je to černý rasismus. Vážení přátelé, nedá se nic jiného říci, je to černý rasismus. Zatímco lidé po celém světě vycházejí do ulic demonstrovat proti takzvaným rasistickým policistům v USA, v Jihoafrické republice jsou tisíce bělochů chladnokrevně vražděny kvůli barvě pleti a svému majetku.
vraždy v Jižní Africe nabyly takových rozměrů, že tato země je nyní na 8. místě celosvětového seznamu vražd. Dokonce i Austrálie, která se řídí z kost na tělou uprchlickou politikou, nyní nabídla azyl bílým farmářům z Jihoafrické republiky. Tak to je dobrá zpráva. Pro následování farmáří z ní Afriky potřebují pomoc, říká australský ministr pro přistěhovalectví Peter Dutton. Tak ty bělaši v těch afrických, ty Jihoafrické republice se stále více izolují a říkají tomu gated communities. Jedná se o osady za ploty a zdmy, kde si to hlídají se zbraněmi v rukou. Takže je nejvyšší čas, abychom se zamysleli nad rasismem černochů a já dodávám cikánů vůči běložské většině tady u nás v Evropě a je jasné, že pokud nebudeme nic dělat, takže to na to doplatíme tak, jako na to doplácejí ti farmáři, kteří se snažili s těmi černochy potom Mandelovi po tom převratu vycházet dobře. Jak říkám, v sousední Zambii tam už volají po těch nejdřív ty farmáře taky takhle vraždili a teď ty farmy nikdo neobdělává, že černoch dělat nebude, tak pokud nad ním nestojí černý muž pod bičem otrokáře, že jo, tak pracuje, jinak ne, ale mají smůlu ti Zambíci, protože ta zambijská vláda, ti bílí se tam nevracejí, protože se bolí. Tak a teďka jsem dostal tady informaci o tom, pane Kapale, nechoďme daleko, ale protestují už i černí fotbalisté v naší lize, píše Radek v Teplic. Víte, pane Radku, já jsem byl velký sportovní fanda, já jsem sportoval hodně za mlada a já jsem sledoval všechny sporty. Teď už to nedělám. Za prvé se mi nelíbí, že už je v našich fotbalových mužstvech víc cizinců než našich. Největší paradox to bylo v Chelsea, když zvali, jak Chelsea je nejlepší anglický klub po odchodu Petra Čecha, tak tam nebylo. No a ještě když tam byl Čech, tak v anglickém klubu Chelsea nehrál ani jeden Angličan, Scott nebo Ir. Všechno to byli cizinci. Tak jaká pak Chelsea? A to se teďka cpe do naší ligy ve fotbale. Proto mě to přestalo zajímat opravdu. Tak, vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím a teď to předám vysílání s Martinovi Dukátovi do studia Kladna, protože já se budu spojovat se Zdeňkem Chytrou a budu se zase hlásit už se Zdeňkem Chytrou opět v 19 hodin. Takže teď zatím si, a protože jsem mluvil o tom, že se mi nelíbí Moravy a na druhou stranu já mám Moravu rád, tak vlastně to je moc dlouhý. Dáme tam písničku, která se stejně nedohraje, protože to hned vypnu. Takže já se s vámi do 19 hodin loučím.